se mnou ve studiu je herec a dubbingový herec Filip Švarc. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Dívala jsem se na seznam všech filmů, které jste nadaboval. Znáte je všechny? No tak určitě jsem ji někdy viděl, alespoň při té práci, ale lhal bych, kdybych řekl, že si je pamatuju, samozřejmě, že ne. Ne, mně jde o to třeba, že když má dubbingový herec v tom filmu nějakých 6 scén, a je jich tam, já nevím kolik, tak jestli vlastně celý ten film vidí, nebo jestli s vámi režisér pracuje tak jako režisér Janda, že vám citlivě vysvětlí, jaká je vaše postava, a pak už to vidět nemusíte třeba. Tak teoreticky nemusím, protože režisér je tam samozřejmě od toho, aby mi řekl, co se stalo před tou scénou, do které já přicházím, proč ta postava reaguje tak, jak reaguje, jak se bude vyvíjet, případně jak skončí. A pokud je to všechno, co oni potřebují vědět, tak už mě to vlastně jako nemusí zajímat, co se v tom filmu děje dál a jaký příběhy si odehrávají jiný postavy. Ale pokud je ten film dobrý, tak mně se často stává, že už jsem ho viděl v okamžiku, kdy ho jdu dabovat, protože už jsem na něm byl v kině třeba. Mm-hmm. A když vlastně tu nabídku dabingový herec dostane, tak dostane s ní i ten film? Když řeknete, ano, já se na to podívám a pak vám řeknu, jestli to bude dabovat. Takhle ne, to nefunguje. Takhle to nefunguje. To jsem ale naivní. Filipe, za vás osobně, za Filipa Švarce, originální znění nebo dabované? Originální znění. Proč? Protože originál je originál. A ačkoliv český dabing je na úrovni a vždycky na úrovni byl a nemyslím si, že by to bylo rok od roku horší, ale prostě originál je originál a zaprvé kvůli hereckým výkonům a u mě třeba ještě strašně kvůli zvuku. Protože ten originální kontaktní zvuk natočený na place je prostě vždycky jiný než studio. A musím říct, že i když je třeba americký film a je vidět, že je posynchronovaný, že spoustu věcí na place nemohli nabrat, taky tam už podle mě ztrácí na té autentičnosti, prostě plac je plac. Ta ženská má monolog, jaký to bylo krásně, ale on mlčí. Pak vyleze z auta a řekne jednu větu. Jeď napřed, ještě se projdu. 5 slov. A v těch musí být všechno. Tak jo, jdeme na to. Jasně vyslovovat, žádný uhňání, jo. Akce. V dabingu se říká ruda. Co je to za bolševický hlášky? Jako to světlo tady. To říkala Olga Valo. A jo. Tak ruda. Nijeď napřed. Ještě se projde. Stop, tohle neberem. Je to strnulý, nervózní. Uklidni se a řekni to, jako bys byl v tom lomu ty sám, jo? Jo. Můžeme? Jo. Ruda. Jeď napřed. Pardon. Co se stalo? Proč jsi to přerušil? No, jsem to řekl špatně. Hele, to posoudím já, jak jsi to řekl, jo? Dokud neřeknu stop, tak to nebude nikdo zastavovat, jo? Tak, ruda. Jeď napřed. Ještě se projdu. Ne. Tam musí být daleko víc citu. Musíš tam dostat emoci. Ale jo, a tak to je těžký na té jedné větě, že jo? Cože? Se snažím, no. Co je to za nejmanda? To je Filip Švarc. Už to někdy dělal? Je to jeden z nejslavnějších dabérů. Pro Krista pán. Tak to byl úryvek ze seriálu Dubbing Street. Dubbingový herec Filip Švarc je se mnou ve studiu. Klobouk dolů před vámi, ale je to docela dobré zahrát si sám sebe jako dabéra, ne? Je to, tak pro mě to byla podsta. Fakt? No jasně. I když jste z toho nevyšel úplně jako vítěz. To jsem ještě nevěděl, nejdřív. Takže oni vás do toho natáhli a řekli, zahraješ si sám sebe, vy jste řekl hurá, hurá. A pak přišel Petr Zelenka a řekl, ale ta scéna dopadne takhle. No on mi to neřekl, ono to bylo, že mi volali z castingu, že Petr Zelenka si mě obsadil do seriálu, tak jsem se zaradoval, pak jsem zjistil teda, že si mě obsadil do jedné scény v tom seriálu, tak jsem se začal radovat míň. A pak jsem si přečetl scénář a přestal jsem se radovat úplně. Jakože na jednu stranu to pro mě je obrovská podsta. Pokud vaše jméno, ne jméno postavy, kterou jste hrála, ale přímo vaše jméno zmiňuje Petr Zelenka ve svém seriálu, tak to... Už jste to někam dopracoval. To pro mě znamená, že jsem to v tom oboru, kvůli kterému mě zmiňuje někam dotáh. Že prostě mě zná Petr Zelenka. Mm-hmm. Což je pro mě teda podsta. No, mně ta scénka, kdy na vás cholerický režisér řve, tak až se počuráte, připadá taková tragicko-komická, ale směju se jí. Ale umím si představit, že někdo by to nepřijal. No já jsem se, jako když jsme to natočili a pouštili jsme si to na kopru, tak jsem se smál taky.
Ale je pravda, že když jsem si přečetl ten scénář, tak jsem se trošku kroutil. Že jsem si říkal, jestli to není už moc, jestli už to není prostě za hranou. No, jestli ten humor vám sedí. A no ten, kdyby to byl někdo jiný, tak možná. A nebo kdybych tam byl jako herec a hrál postavu, tak s tím nemám žádný problém. Prostě, a hrát sám sebe, jasně. Ale tady jsem to já, je to postava, která se jmenuje jako já a jsem to já. Hmm. A oceňuju samozřejmě pana režisera Petra Zelenku, že den na to, co jsem vyjádřil tyto svoje pochyby, mi telefonoval. A měli jsme spolu 10minutový hovor po telefonu, kdy mi vysvětlil, proč je důležitý, že to musí dopadnout takhle. A proč? No, ono se o tom potom hraje ještě dál v dalších dílech toho seriálu. Tam jde o Jandu, že jo? O Jandu vlastně ani ne, tam jde o to, že po tomhle incidentu a potom samozřejmě, co následuje s panem Pricem, ve zbylých dílech toho seriálu, a to si myslím, že můžu prozradit, už do toho studia nepřijde jediný herec. Takhle, kdyby na mě Miroslav Krobot jako režisér takhle řval, počurala bych se taky. Já to chápu. Vy mu to, když to, jste to hráli společně, to je to jednodušší, ne? Když prostě to na vás někdo takhle realisticky spustí. Je to skvělý. Nemusíte vůbec nic hrát, tam stačí prostě bejt. A to se ale v dabingu normálně neděje. Ne. Jsou choleričtí režiséři dabingoví? Jsou. Ne až tolik samozřejmě, ale jsou. A když se po první dobré, kdy vy máte pocit, že jste to udělal dobře, ozve. Stop, tohle neberem. Tak co to s člověkem dělá? Nebo co se v tu chvíli odehrává v daberově hlavě? A teď už jsme úplně mimo seriál Dubbing Street. Většinou hledáte, aspoň já teda, hledáte příčinu, proč to neberem. Tak nějak jako v duchu si říkáte, a co bylo špatně? Protože spousta, je pravda, že to se občas stane, že v záchvatu té práce ten režisér a zvukař, který sedí v té režii, to samozřejmě vědí a vidějí, co tam bylo špatně. Ale v okamžiku, kdy ten režisér řekne stop, pojď ještě jednou, tak se to vrátí, rozjede a vy vlastně nevíte proč. Když vám řekne stop, bylo to krátký, nebo bylo to dlouhý, nebo špatně důraz, nebo něco, jasný, vím, co mám opravit. Nejhorší je, když vás vrátí a rovnou to zase pustí a vy nevíte proč, co máte udělat jinak. Petr Zelenka s oblibou přezkoumává různé národní poklady. V tomto případě si vzal k ruce dabing, nebo takovou tu starou omílanou pravdu, že dabing byl jedním z našich národních pokladů. Je to tak, nebo není? Je to tak, já si myslím, že určitě jo. Ale nemyslím si, že by dnes už nebyl. On už tak není vnímán samozřejmě, ale nemyslím si, že by se dneska dabing dělal hůř, než se dělal tenkrát. Ono, myslím si, že když se třeba za 20-30 let podíváme na některé filmy, které se dneska udělají a povedou se, tak nám budou připadat taky skvělý. A myslím si, že i v té době se natočila spousta věcí, které upadly v zapomnění, nikdo si je nepamatuje a třeba se taky vůbec nepovedly. Pojďme si udělat takovou modelovou situaci. František Filipovský, slavné jméno dabingu a tak dále. Jak dlouho daboval František Filipovský Louis de Finesse tehdy? A jak dlouho byste to dneska dělal vy? Myslíte, jak dlouho se daboval ten film? Ano, jeden. Vezmeme si jeden nějaký film, no, prostě nějakého četníka. Abych pravdu řekl, nevím úplně přesně, ale rozhodně to bylo to v řádech dnů, třeba týden, 12 dní klidně, podle mě. Dneska, nevím jak pan Filipovský, ale dneska prostě zkušený herec, někdo z mých kolegů nebo já, 3 hodiny. To znamená, vy nadabujete hlavní roli ve filmu za 3 hodiny. To je asi velmi naivní představa, zeptat se vás, pane Švarci, na čem teď pracujete a čekat, že mi teď budete vyprávět, že ten... Jak mám rozpracovaný ten jeden film. No. A kolik jich je najednou? Třeba rozpracovaných nebo roztočených? Tak jsou dny, kdy skutečně točím, kdy mám jednu frekvenci a točím jeden film a jsou dny, kdy ráno točím film, potom dokumenty, pak 6 dílů seriálu a celý odpoledne audioknížku. A vypadáte ještě docela dobře, že to musí být těžké, aby taky jste toho první člověk... dneska. Počkejte, v 8:30 večer. Aby se z toho člověk nezbláznil, přeskakovat z role do role, převlékat. Ne, to je, s tím já problém nemám a to si myslím, že je obrovská, řekl bych, jedna z obrovských výhod dabingového herectví, čistá hlava. To dotočíte, znamená, skončíte, poslední prý. Záběr, děkuju za spolupráci, bylo to fajn, mějte se, odcházím. Já vím, ale já kdybych točila třeba nějaký animovaný film a v něm nějaká legrační zvířátka, ano. Tak by mě ty zvuky trošku ještě jako, trošku by mě to trvalo, než bych z toho vypadla. Ne, to vypnete a jdete prý. Já myslím, že když po těch třeba 2-3 hodinách toho vylezete z toho studia, tak jste ráda, že konečně můžete normálně mluvit. Jste rád, že vás u toho nikdo nevidí?
No, já nevím, jak to vypadá, protože já jsem se taky nikdy neviděl pořádně. No ne, že zrovna ten animovaný film mně přijde vlastně práce, která si myslím, že je velká výzva, že může být zábavná, ale na druhou stranu přesně, co dělají ty postavy v Madagaskaru a tak dále, neustále se vytvoří a vytvářejí prazvláštní zvuky, protože děti to milují. No jasně, a hlavně na sebe v podstatě 2 hodiny zvou. Oni jsou všichni hrozně, vlastně všichni strašně přehrávají, je to prostě hrozně afektovaný herectví a strašně křičejí na sebe. Zpíváte? Nerad. Ale jako některá kreslená postava už jste si zaspívala. Ano. Jak to máte se sprostými slovy v dabingu? Já se vracím vlastně k tomu dubbing streetu, kde se to taky v jedné z těch epizodních věcí řeší. A je pravda, že některé ty filmy se těmi výrazy, které jsou možná někdy zbytečné, jenom hemží. Pokud jsou zbytečné, tak je to samozřejmě zbytečné. Ale naopak já si myslím, že ve spoustě případů jsme, teď mě napadá jedno zprostý slovo, který nechci říct, ale... A tak snad, když bude, no já nevím, nebudu ho říkat, ale že naopak ten anglický originál v tom americkém filmu, kdy jsou to prostě černoši v Bronxu v 70. letech, je daleko vulgárnější než česká verze, kterou my uděláme, protože takový je požadavek zadavatele, který řekne, hele, my to budeme vysílat asi v 8 večer. Takže prostě tenhle... Takže ty dva černoši na sebe mířejí pistolí, v očích mají prostě strach, vztek, nenávist a křičejí na sebe ty lumpe. A na tom chcete participovat? No někdy vám nic jiného nezbyde. Co mi zbývá? Jako všichni víme, že by tam mělo být něco úplně jiného, ale pokud prostě zadavatel řekne bez vulgarismu, nemůžeme s tím nic dělat. Může si člověk ten text nějakým způsobem trošku upravovat? Určitě. Takže určitě. Třeba místo lumpa z kurvy syn, to by fungovalo dobře. To jsem toho přizdi sráče před chvilkou mohl říct. Tak... já se jenom snažím se dobrat toho, jak to vlastně funguje a jestli když to tam úplně nesedí, tak jestli si můžete upravovat. Tak zrovna tohle asi ne, protože tady je přesně ta klauzule o těch vulgarismech, že buď tam prostě můžou být, nebo tam nemůžou být. Ale pokud mi nevyhovuje slovosled, nebo pokud mi to nejde do pusy, nebo mě rychle napadne nějaký synonymum, který mě přijde lepší, vůbec není problém to prohodit. Kolikrát se vám stane, že třeba telefonujete někde na veřejném místě a lidi se otočí, protože slyší hlas třeba Colina Farrella nebo někoho takového? Při telefonování se mi to nestává na ulici, ale třeba na pumpě, když si jdu koupit cigára nebo něco, tak se to občas stává. No. A je to milý, mě to vždycky potěší. Přemýšlí daber o tom, jaký má vlastně on sám hlas? A teď jsme zase zpátky u toho tématu, že střídáte ty postavy. Jednou jste kreslená postava, jednou jste Colin Farrell, pak komentujete nějaký dokumentární seriál a pak čtete audioknihu. Tak kde je vlastní hlas Filipa Schwarze? No, samozřejmě... Slyším to teď, tohle, co asi, je ono. Asi jo, je to... asi jo. I když pořád je tady ten mikrofon a svítí červená, takže úplně nevím, ale asi jo, asi tohle je civilní poloha, no. Samozřejmě, že ve svý hlavě se slyším jinak, než to zní ven, a samozřejmě, že ve svý hlavě jsem daleko lepší herec, než jsem. Dabing je nesmírně rychlá záležitost. Vy, když sedíte v tom studiu a pracujete, musíte vnímat celou škálu věcí, všechny naraz. Můžete to vyjmenovat, aby si někdo, kdo to nikdy neviděl, udělal představu? Určitě, tak v praxi to vypadá tak, že před sebou máte text, který už někdo připravil, to znamená přeložil, upravil. Vy jste si ho předtím přečetl? A nebo taky ne. Aha. To záleží. To je hrozně individuální a záleží na každém herci, jak mu to vyhovuje. Někdo si rád dopředu ten text přečte, aby přesně věděl, jak se to bude vyvíjet, jaký bude říkat slova, jaký bude říkat věty. A někdo, třeba já, to rád dělám takzvaně zleknutí. Protože prostě ta bezprostřední emoce, kterou to ve mně vzbuzuje v ten daný moment, tak tu já jenom tím svým projevem a hlasem přetlumočím tomu divákovi. Takže vy jste schopen to udělat už přímo na místě v té první větě, kterou jste nikdy neviděl. Ano. Klobouk dolů. Takže ale máte, nejenom já, samozřejmě. Máte před sebou ten text, který je přeložený, upravený, pokyny od režiséra, který mi řekne, o co jde. Takže máte v hlavě hlas cizího muže. Ano, ale ne samozřejmě při záznamu, jenom před. Ano. No a před vámi je obrazovka nebo plátno, na kterém běží obrázek. Ve sluchátkách slyšíte originální zvuk. A podle toho originálního zvuku a podle toho obrazu se řídíte a hrajete to, co máte napsané na tom papíře. Rozumím. A musíte to ještě zahrát k tomu všemu. Nestačí to jenom přečíst, ale je potřeba do toho emoci. Je to k prospěchu věci, když se to podaří.
Jak stíháte vlastně nabrat tu větu a současně se dívat, jestli jste synchronní s ústy toho hlavního hrdiny? Tak většinou se díváte na, aspoň já teda to, tak to má každý úplně jinak. Mm. Je to prostě nějaká rutina. Já vlastně jednou jsem se nějak jako jen tak z legrace ve studiu natočil a zjistil jsem, kolikrát za tu jednu větu já těknu těma očima mezi tím papírem a tou obrazovkou a ono je to vlastně skoro u každého slova. Já jsem si myslel, že to dělám jenom na začátku a na konci, abych viděl, jestli začínám přesně a končím přesně, ale vlastně pořád takhle těkám těma očima nahoru, dolů. Mm-hmm. Vaším učitelem na konzervatoři byl Dalimil Klapka, ano, je to tak? Ano. Poměrně známý dabingový hlas. Hmm. Mělo to nějaký vliv na to, že děláte teď to, co děláte, ne, nebo to s tím nesouvisí? Vůbec to s tím nesouvisí. A dabing se učí na školách? Neučí. Alespoň tedy na státní konzervatoři, kterou já jsem studoval, se v dobách, kdy já jsem ji studoval, rozhodně neučil. Hmm. Já jsem se dočetla, že vaší první rolí byl opravář televizoru. Ano. Ale to mě... Já když se řekne opravář... Byl to normální film prostě. Víte, na co se ptám? Já tuším. No. Nebyl to normální film, na Nově, o to mi to běželo. A jaké to bylo, když člověk v tom dabingu vlastně seděl poprvé? Strašný. Pro mě teda strašný, protože já ještě navíc ve svý píše a všem jsem samozřejmě nechtěl, aby někdo poznal, že to dělám poprvé a že vůbec nevím, jak to funguje. Takže já jsem si tam sednul a teď prostě jsem se snažil odkoukávat od všech, jak to jako dělají. A v celém tom filmu jsem podle mě řekl 3 věty a vylezl jsem tam moc, jak kdybych vyrubal z dolu. Úplně vorvaný a zbytek dnes jsem proseděl v režii na gauči a díval jsem se, jak se to dělá. Hmm. Ale to jste ještě měl od koho, protože já jsem pochopila, že dneska už se asi nestane, že by v dabingu bylo těch herců hromada a hráli tu scénu všichni společně. To je pravda. To není. Ne, dneska jedeme každý solo, vlastně každý sám. Není vám tam smutno? No, smutno mi není, ale je třeba pravda, že v době, kdy jsem ve svém životě třeba nezažíval úplně veselý chvilky, tak jsem si najednou uvědomil, jak strašně osamělá ta práce je, protože ve studiu jsem sám, v autě přejíždím sám, přijedu někam, tam mě posadí, řeknou, jo, za 10 minut jdem na to, tam sedím sám. Že jsem vlastně celý den sám, i když mezi lidma. Vítejte v mém světě, pane Švarci. Děkuju. No a co potom člověk dělá, když se potřebuje ubezpečit v tom, že jsou ještě jiní lidé, kteří s ním chtějí mluvit a tak, nechce se utrápit tou samotou? Tak pořád máte přátelé, pořád máte kamarády, pořád máte nějaký koníčky, který můžete dělat ideálně nějaký o samotě, třeba běhat. Že by člověk byl sám se sebou další hodinu. Daniel píše, dabování je pro mě neskutečně zajímavá disciplína. Zajímalo by mě, jak se k tomu člověk dostane. Jednou bych velmi rád zkusil něco takového dělat. V dnešní době už existuje něco, co jsou dabingové kurzy. Je to tedy služba placená jako ostatně všechny ostatní kurzy, ať už je to kurz vaření nebo kurz moderování, kam člověk může přijít a zkusit si to. Mm-hmm. A tam odsaď eventuálně, pokud se osvědčí, může vést cesta někam dál. Bohužel v praxi asi úplně nejde, aby člověk někam přišel a řekl dobrý den, já bych si to chtěl zkusit. Já jsem se právě chtěla zeptat, jestli myslíte, že existuje kurz praktické neurochirurgie, taky třeba pro amatéry. No, já bych si to jenom tak zkusil, já bych si to s dovolením tady říznul. Ne, já se na to ptám, protože už čtu další dotaz. Mm-hmm. A Petr píše, podílí se dabéři nějakým způsobem na překladech nebo dostanou do rukou plně přeložené dílo a pouze ho čtou. Tak jediný, proti čemu bych se ohradil, je to pouze ho čtou. V každém případě by ho... Já na to narážím. Samozřejmě, že ho čteme, ale měli bychom ho odehrát. Měli bychom ho prožít, měli bychom ho odehrát, měli bychom v první řadě zprostředkovat ty emoce divákovi a posluchači, protože proto to děláme. Hmm. Lukáš Moravský Krumlov. Pane Švarci, chtěl bych se zeptat, jestli jste se někdy setkal s tím, že český dabing udělal filmu mnohem lepší hodnocení, než měl v původním znění. Nevím, jestli jsem se s tím přímo setkal, ale každopádně je pravda, že spousta neúplně áčkových filmů, když dostane áčkový dabing, čili přijdou áčkoví herci, áčkoví dabéři, tak to ve finále může vyznít líp než ten originál. Ale to už se zase nikdo nedozví, protože si všichni myslí, že takhle skvěle je i ten originál. Když jsem vás viděla, píše jedna z faninek na chatu, došlo mi, že máte moc krásné oči. To je jenom takový kompliment. Ano, děkuju. Stane se vám někdy i pravý opak, že někdo zná ten charismatický hlas a teď fantazie je nezměrná, představujete si všechno možné a pak přijdete, určitě jo, říkáte Švarc a tam se někdo dívá, že to jste vy. určitě jo, akorát se mi ještě nestalo, že by mi to někdo řekl do očí.
Dobrý den, píše Michal Weninger. Filipa znám z dřívější doby, kdy on sám a jeho další dabingový kolega dělali rádio show. Dělá ještě někde něco podobného? Nedělám, bohužel nedělám. Když tady teď spolu sedíme, pane kolego, stýská se vám? Někdy ano. A po čem se vám v rádiu nejvíc stýská? Po svobodě. Ale a právě proto, že ta svoboda v těch rádích už není, a tím nemyslím politickou svobodu, ale myslím si takovou tu svobodu toho projevu. Dneska už je všechno hrozně zaškatulkovaný a čas běží a na všechno je 20 vteřin a do toho se musí říct ještě nějaký slogan a reklamní sdělení a tak dále a to už mě prostě nebaví. Vlaďka píše, chtěla bych panu Švarcovi jen poděkovat za větu, a teď doslova cituji, jedno teplý pivo pro mýho teplýho kámoše a jedno normální pro mě, protože jsem normální. Doufám, že si pan Švarc pamatuje, ve kterém filmu tuto větu řekl. Já děkuji za poděkování a nepamatuje. No, nevím, asi to byl dobrý film, protože ta věta je vtipná. Je nesmírně vtipná. Standa z Brna píše, můžete se zeptat pana Švarce, jestli stále ještě trvá boj mezi dabéry a studii, díky kterému neslyšíme některé krásné hlasy? Netrvá, nebo nemyslím si, ale každopádně v té době, která nebyla jednoduchá a byla hodně emotivní, padla na obou stranách spousta věcí, které by asi padnout neměly, a je pravda, že někteří lidé si to pořád ještě navzájem neodpustili. Mm-hmm. A je otázka, jestli si to vůbec někdy odpustí. Já právě, že se ještě vracím vlastně k jednomu z našich výchozích bodů, k seriálu Dubbing Street, si říkám, jestli ten Petr Zelenka si tam z toho taky trošku nedělá legraci, protože já jsem znala několik lidí, kteří dělali dubbing, ať už překlady nebo úpravy, mm-hmm. ale neměli proto žádnou kvalifikaci. A vlastně ty překlady byly otřesné, když to řeknu. Řekl bych, že v Dubbing Street si Petr Zelenka dělá legraci úplně ze všeho, co se týká dubbingu, a je to dobře. Ale dělá si ji takovým způsobem, že si, alespoň já teda mám z toho pocit, že nikdo si nemůže myslet, že takhle to opravdu je. Má to reálný základ, ale je to dotažený až na hranu. Jiřina se ptá Filipa Švarce, píše, dobrý den, chtěla jsem se zeptat, zda se vám někdy při dubbingu stane, že vás scéna ve filmu natolik rozesměje, že musíte práci přerušit a pokračovat až později? Mockrát, určitě jo. Dokonce vím, že ve filmu Prci, prci, prcičky. American Pie, ano. Nevím, proč to má tak strašný název. Já nevím, ale protože možná, kdyby se to jmenovalo Americký koláč, tak dokud by to někdo neviděl, tak by nevěděl, o co tam vlastně jde. Musíte tu scénu s tím jablečným koláčem, chápu. Každopádně v tomhle filmu je scéna, kde ten Jim, kterýho jsem dělal, vyprskne smíchy, a to vyprsknutí, který je v českém znění, je autentický. Protože jsem se opravdu prostě odboural. A to je ten důvod, proč si to dáváte na první ostrou a nechcete to číst dopředu, protože to je autentické. Taky. A ještě to má samozřejmě jeden důvod. Když si to přečtete bez obrazu, jenom si přečtete ten text, tak si v hlavě právě, protože fantazie je mocná, uděláte nějaký obrázek a jak byste to hrála vy, kdybyste to hrála. Ale to nehrajete vy, to už někdo hrál. Takže vy se musíte řídit podle něj, ne podle toho, jak vám by se to líbilo. Rozumím. Další, Blanka píše, Jan Vedral ve své rozhlasové hře Daber naznačuje, že přílišné dabování pro peníze může v herci ničit schopnost umělecké práce. Já si myslím, že přílišné vykonávání jakékoliv činnosti pouze pro peníze postupem času donutí člověka k tomu, že zblbne. Vždycky by v tom měla být radost a láska a zábava z té práce, a to, že jsou za to peníze, je to dobrý na tom, protože kdyby za to nebyli, tak bychom to nemohli dělat. Věta je z filmu V Brugách. Teď píše Vlaďka zpátky o tom pivu, a to je opravdu, fenomenální film. Jirka píše, určitě jste někdy daboval sexuální scény, jaké to je? Jinak chválím vulgarizmy, dalo to rozhovoru úplně jiný rozměr. Nic strašného jsme neřekli. Vůbec. Je to namáhavé, sexuální scény. Stejně jako bojové scény, to se vlastně liší jenom v intenzitě toho hekání, ale jinak je to namáhavý, tak si zkuste někdy prostě 5 minut jen tak hekat, a nemůžete hekat jen tak jako to chce prostě opravdu doplnej. Bránice dostává zabrat, hlava se vám točí, vzduch vám dochází. A jak heknete, když někoho prostě tnete obouručným mečem pořádně? To je pravda. No a tohle to dělejte 5 minut. No dobře, tak to je ten jeden pol. Ano. A teď jak se to liší od toho druhého, jako. Tak to je intimnější, to nebývá tak nahlas. Takže takový jako potichu. No, hlavně ve výrazu je to jiný. To člověka taky vyčerpá. Úplně stejně, protože pořád je to prostě práce bránicí a přidechování a hlava se roztočí. Pane jo, jak vzpomínáte na moderování snídaně, znovu ptá se Martin.
To bylo tak rychlý, že jsem si to ani nestihl pořádně užít, ale mě to bavilo hrozně. Proč se některé filmy dabují víckrát s jinými herci? V závorce Česká televize Nova píše Petr. Většinou kvůli autorským právům, protože pokud si jedna televize film nadabuje, tak má samozřejmě autorský práva na ten dabing. A pro jinou televizi je daleko výhodnější ten film si nadabovat znovu, protože tím si ona vytvoří autorská práva na ten dabing, která buď následně může někomu prodat, anebo je může užívat dalších x let. Když to kdyby si koupila ta práva, tak to může odvysílat pouze dvakrát, tuším. Dá se říci, že člověk, který má v dabingu už takové renomé jako vy, Filip Schwarz, si už může vybírat? Že řekne, ne, já tuhle tureckou telenovelu dabovat už nebudu. Asi ano. Neříkám, že to dělám takhle, já často říkám, že jsem mimo Prahu. Já totiž bydlím za Prahou. Co je na té práci nejlepší, nejkrásnější, nejzábavnější? Proč vás to u toho tak drží? Asi různorodost, že sice je ta práce pořád stejná, to znamená, každý den přijdu do studia, nasadím si sluchátka a točím, ale každý den točím jiný film. Jiný seriál s jinýma lidma. Takže ta mechanická práce je pořád stejná, ale aspoň je to po každý jiná látka a to, o čem už jsme mluvili, ta čistá hlava. Že to skončí, já poděkuju a jdu domů. Filip Schwarz a divadlo? Divadlo je láska. Všichni jsme studovali herectví, protože divadlo je krásná věc. Akorát se mi nějak vyhybá. A to znamená ale, že když to přijde a přijde nějaká velká role ve filmu, tak se nebudete bránit. Vůbec ne, naopak. Já myslím, že když přijde velká hezká role ve filmu nebo na divadle, tak vymyslím tisíc důvodů, proč to nemůžu vzít a pak na to rád kejvnu. Filip Schwarz, dabingový herec a herec, byl hostem Radiožurnálu. Děkuju, že jste si na nás udělal čas. Nedostali jsme se k audioknihám, tak tedy příště. Budu se těšit a děkuju za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.